Už dnes bude v Praze netradiční koncert s názvem Blízká setkání třetího druhu. A k nám do studia přišli hosté z Pražského filmového orchestru a pozvou nás Jiří Korinta, dirigent Pražského filmového orchestru. Dobré ráno. A Zdeňka Korintová, manažerka. Pěkné ráno. Dobrý den. Blízká setkání třetího druhu, to je legendární film Stevena Spielberga. Takže i tato melodie zazní? Ano, i tato melodie zazní. My jsme chtěli udělat něco nového, něco vlastně ze starších filmů. Takže jsme vybrali Blízká setkání třetího druhu, protože my vždycky hrajeme jako Star Wars, Harry Potter, Superman a chtěli jsme něco, co bude i trošičku jako pro ty posluchače složitější, malinko na začátku. A tak jsme přišli z Blízká setkání třetího druhu a jak jsem vymýšlel ten program, tak nakonec z toho vzniklo, že ten program tentokrát na tento koncert je složen ze sci-fi titulů Indiana Jones 4, Star Wars tam jsou zase, protože vždycky oni lidi chtějí Star Wars. Je tam E.T. mimozemšťan, právě ty Blízká setkání, Superman třeba. Jak vás napadlo připravit takovýto koncert? My už máme vlastně za sebou, teď už končíme vlastně sedmou sezónu a ten koncert, my jsme měli první velký koncert v Rudolfinu, my jsme měli předtím další velké, ale v tom Rudolfinu 29. listopadu, který byl naprosto vyprodán, což jsme byli strašně rádi a nečekali jsme to. A tam jsme udělali Star Wars, udělali jsme tam taky Superman, ale zase něco jiného. Samozřejmě nebude to samý. A setkalo se to s velkým nadšením ten koncert, takže jsme si řekli, tak uděláme další. Tak jsme udělali zase další a 23. listopadu připravujeme další a ten bude v duchu Harryho Pottera a Petra Pana. Pražský filmový orchestr, pojďme se na ně podívat trošičku, technicky jste manažerka, tak nám řekněte, jak to celé probíhá, kolik má členů, jestli třeba ještě někoho berete a tak dále. Ano, přijímáme členy bez konkurzu, prostě si sednou a hrajou a když se jim tam bude líbit, máme zrovna, teď je opravdu dobrá konstelace, jsou ty lidi velice vstřícní, přátelé a nechodí tam ty lidi hrát se zájmem zisku, se zájmem peněz, chodí tam hrát proto, že se teda poznají, že se tam naučí, protože Jirka je multiinstrumentalista, má rekord na 33 hudebních nástrojů. Prosto neuvěřitelné. Tak klobouk dolů. Opravdu, kdyby ho měla, tak smekám. Já bych jenom chtěl opravit 34, jo? Ano, oni se ho pořád ptali, jestli teda hraje taky na fagot, tak nakonec už říkal, tak já na ten fagot začnu hrát taky. Takže má to samozřejmě podložené pedagogickým vzděláním. Vystudoval Pražskou konzervatoř a Ježkovu konzervatoř a přičemž teda se neustále vzdělával i v hudebních školách na ty ostatní nástroje. To znamená, že on s těma hudebníkama pracuje tak na těch zkouškách, aby je neunavil a všichni vědí, že se na něj nepřijdou, že prostě, když něco řeknou, nejde zahrát, tak on veme ten nástroj a zahraje jim to. Práce je zábava, tak to má být. Mimochodem Pražský filmový orchestr, kolik má členů stálých? 65 až 75. Vrací se nám i ta první generace, protože vzpomínají, protože je u nás taková pěkná atmosféra, rodina, dokonce jezdí teď s námi hrát i z konzervatoří z Brna, z Teplic, z Pardubic a ubytováváme je i u nás na chatě, protože nemůžou, že jo, hned jet domů, aby taky si to vyzkoušeli. A takže jsme se tak jako rozšířili. Chtěli bychom udělat také koncert v Brně, aby k nám měli blíž lidi ze Slovenska. Musím říct, že i do dnešního Rudolfína jede asi dvě řady lidí ze Slovenska, což nás velice zavazuje k té práci a prostě děláme to značením. Chceme kontakt s publikem a neprodáváme tím pádem lístky na online, ale prostě kontaktem, protože ty lidi se potřebují na něco zeptat, ptají se teda na různé věci, jsou přístupné i samozřejmě tu ty zkoušky. Pardon, určitě je to nejjednodušší přes internetové stránky a ty ano. Jsou Pražský filmový orchestr, je to takhle nebo je to jiné? Je to praguefilmorchestra.com.
jako anglicky. Dnes večer hrajete v Dolfínu 19:30. Ano. Jaká bude dramaturgie? Čím třeba otvíráte? Star Wars. Hlavníma titulkama. A vy jste taky nám říkala, prozradila, že tam budou nějaké postavy v kostýmech? Ano, 501. legie a rebelové, to jsou naopak zase jako ti hodní, ale jmenují se rebelové. Minule jsme měli 17 okostýmovaných postav a teď čekáme 10, že jich přijde. Takže show. Tak to je skvělé. A muzika z kolika filmů? Zhruba? 4-5. Písní to je tak na 2 hodiny. Aha. Tak jo, tak budeme se bavit ještě jednou. Máme samozřejmě na to prostor a moc se na takový zajímavý orchestr těšíme a podíváme. A prozatím děkujeme za pozvánku. No, Hozák mě provezl na kole, byla to teda docela fuška, protože to kolo jede šíleně rychle, takže mám možná účes trošku pošramocený, za to se předem omlouvám, ale už tady vítám naše další hosty, protože se budeme bavit o muzice, o Pražském filmovém orchestru. Ano, a vítáme dirigenta Jiřího Korintu, dobré ráno. Dobré ráno. A taky manažerku Zdenku Korintovou, dobré ráno. Dobré ráno. Pěkné dobré ráno. Dnes totiž v Praze bude netradiční koncert s názvem Blízká setkání třetího druhu a nás zajímá, co nás všechno čeká. Tak čeká nás blízká setkání třetího druhu. Star Wars, Superman, Indiana Jones a E.T. a takový překvapení nakonec. Takže celý večer budou znít známé filmové melodie. Ano. My jsme vlastně orchestr, který se tím vysloveně zabývá. Každý koncert je filmová muzika, nemáme žádné úpravy, nebo že by to někdo oposlouchal, nebo tak. Máme přímo ty noty, co napsali prostě ty skladatele, tak to přímo hrajem. A musím říct, že je to teda strašně těžký naskoušet, protože Určitě. Je to složitý a těžký vždycky. Na to zkoušení se podíváme za chvilinku, ale jaké máte publikum? Jsou tam starší, mladší, jaké jsou ročníky, jak se na to dívá mládež? Takový myšmaš všeho trošku. Jsou tam, chodí tam i děti a chodí tam i starší lidi. Je to, jsou tam studenti, nejvíce tam samozřejmě těch studentů, těch fanoušků té filmové hudby, ale přijdou tam i babičky, které na nás chodí a tak. Kteří už říkají třeba babičky, dědečkové, já jsem si říkala, tak se třeba spletli a oni říkají, paní, víte, jak jsem starý, to víte, co už jsem toho všeho slyšel, já teď chodím jenom na vás, protože ten orchestr je mladý, oni se tam prostě potěšejí, načerpají, protože ty studenti, kteří to hrajou, podotýkám taky, že si k nám přijedou zahrát třeba i někteří učitelé tu muziku, tak oni prostě to z nich čiší, jak to dělají rádi. Říkáte, přijdou si k nám zahrát několik desítek lidí na pódiu. Jak to celé zvládáte tak nějak ukaučovat, když přijdou si zahrát? Je to šílený. Musím říct, je to šílený, když vám prostě zavolá den před koncertem třeba, nevím, trombonista, že prostě je nemocný, že nemůže hrát, tak to je opravdu... A tam na každém záleží. Na každý záleží. Musí tam každý být, jinak prostě to ztratí ten efekt. Že? Zrovna tak musím říct, že jak je pro nás důležitý hudebník, každý hudebník, tak je pro nás důležitý každý divák. Takže my opravdu i vyzýváme ty lidi, kteří chodí na ty koncerty, aby psali Jirkovi na stránkách, je jeho mailová adresa, naše stránky jsou www.praguefilmorchestra.com a tak ho oslovujou nebo říkají, nám se líbilo tohle, víte, a na tom se roste. Na tom se roste. Snažíme se i přiblížit mládeži, chodí na nás i školkové děti a paní učitelky a snažíme se přiblížit mládeži symfonický orchestr, protože dneska třeba ty rodiče nemají čas, tak hodně děti tráví u televize, u počítače a vůbec nevěří, že třeba se ta hudba hraje živě. Včera třeba mi zavolal jeden chlapec a říkal, a toto tam budete pouštět z reproduktoru. Tak to je naprosto skvělé. Mimochodem, jak vypadá takové zkoušení? To už jsme trošku nakousli. Zkoušíme několik hodin vždycky a začneme vždycky ten, třeba tu skladbu, to je Star Wars a jedeme od začátku do konce, když to hrajeme poprvé a potom vlastně děláme ty místa a vyperličkováváme to, co se dá. A když třeba z toho koncertu vypadne trombonista, jak už jsme říkali, tak máte náhradu? Musíme sehnat, no. Takže v záloze potom máte několik hudebníků, kteří by mohli případně hrát. Dnes budete v Rudolfínu v 19:30 začínat. Jak bude dlouhý koncert a na co se mají diváci připravit?
Tak bude to asi do 2 hodin, jako u nás tyhle ty velké koncerty bývají, protože když už si ty lidi... 2 hodiny dlouhé. Ano, aby jsme neříkali do 2 hodin do rána, 2 hodiny hudby. Dlouhé. Takhle, do 2 hodin hudby, když už si ten lístek zaplatí a když už takovou cestu udělají, tak musí, aby tam nezahráme pár věcí a naskladanou už. Vždycky se snažíme, aby té hudby bylo hodně a aby byla prostě všelijaká, aby si každý přišel na své. Jak jste vůbec vybrali ty písničky? To jsou to vaše oblíbené? Tak já filmovou hudbou žiju od malička, takže já nemám neoblíbenou filmovou melodii, dalo by se říct. Ale pro mě největší byl inspirací John Williams, kterýmu vlastně tak ten koncert trošičku věnován. Po 79 mu bylo, napsal myslím, právě hudbu ke Star Wars, Indiana Jones, všechny Spielbergovy filmy vlastně. Ano, takže je to taková podsta zase jemu. No, a ano, každý koncert je hlavně jiný, ale ano. Prolíná se tam nějaká melodie, která by procházela opravdu všemi těmi koncerty? Já vždycky ten program dělám tak, aby to mělo takový jako nějaký téma, nebo aby to k sobě šlo, že nedám prostě Star Wars a potom najednou, že bych dal, já nevím, vždycky se snažím, aby ten program byl co vlastně nejvíc napojený na sebe, aby to mělo nějaký spojitosti, no. Chtěla bych říct, že taky děláme výchovné koncerty, děláme je obvykle u Salvátora, v Salvátorské ulici, anebo na Žofíně, že ten Žofín si nás pozve a musím říct, že tam třeba přijde 700 dětí a nezloběj. No tak to je naprostá nádhera. My vám přejeme, ať se vám daří a ať se koncert povede podle představ, ať o žádného muzikanta nepřijdete, ať nikdo neonemocní a všechno se vydaří. Děkujeme moc. Děkujeme srdečně za pozvání.